Strana 32, cvičení 4b. Přečteme si zadání. Narysujte čtverec KLMN. Plocha rovná se 64 cm. No, asi bych rád narysoval, ale vlastně, když si udělám náčrtek, tak já vlastně nic neznám. Já vím, že to je čtverec. Dokážu pojmenovat jeho vrcholy. Ještě si tak asi pamatuju, že všechny vnitřní úhly jsou pravé, ale dál pro konstrukci čtverce neznám nic. Jo? Vím, že plocha je 64 cm čtverečných. Je mi to k něčemu? No asi jo, když to tady je. Tak. Vzoreček mě zachrání. Plocha. A rovná se, nebo S rovná se A krát A. Čtverec, plochu čtverce dostaneme tak, když vynásobíme ty sousední strany. No. Tak to do toho zkusím dosadit. 64 rovná se A krát A, čili nějaké úplně stejné číslo. Když vynásobím, tak dostanu 64. Jo, 5 krát 5, 25. 6 krát 6, 36. Stejné číslo jsem vynásobil. Které číslo? Z násobilky 64. Jo! 8 krát 8 rovná se 64 a jsme zachráněni. A jsme zachráněni a rovná se 8 cm. Takže klidně se můžete pustit do rýsování čtverce, do kterého já se teďka nepustím, protože na straně 27 jsme se tomu věnovali dost, takže když jste to zapomněli, podívejte se na videa ze strany 27.